užij si pořádnou jízdu. Low Price Drink 69. Down in the car, one time give it all, bust it open, huh? Let me see you jar. Get down in the car, one time give it all, bust it open, huh? Let me see you jar. Umít kombinézy. Řešili jsme RTF-ko. RTF-ko je to, že jsme zjistili, že nám bouchli penaltu. Tak jsme se snažili zjistit, z jakého důvodu, zkontrolovat podle reguli FIA. Kluci tam asi pravděpodobně pozdě zabrzdili a už dostali prostě nějaký ten, prostě ten signál, prostě kde mě prostě bip, nebo jak se tomu říká, bohužel, zkusíme to nějak. A teda už se to stalo, už to nevrátíme, tak kluci to nějak doženou snad v závodě ještě před námi a budeme snad. Ahoj bublinky. Zdravím Ondráška, mojeho syna. Diamant, už brousíme diamantku, ahoj. Jo, zdravím Dominičku, ahoj. A maminku. To byl kamínek asi. Ta už není hratelná. Ta už není hratelná. Další do sbírky. Večer, tak vás zdravíme z cíle čtvrté etapy. Dneska to bylo docela náročné, rychlé. Je, pojď, doleva, doleva. Vypust to vlevo. Pokračujeme rovně kapem 140. Neměli jsme moc technických problémů žádných, až 15 km před cílem nám praskla pneumatika zadní. Ještě obět zprava, to můžeš obět. Se to hrabe moc, hoši. Pojedeme do dvojkových, jo? Co myslíte? Už se spoukla úplně, Jo, jde mi udělat? Musíme ji udělat, zase zajít tam doprava, Aldo. Já to stavím takhle, jo? Jo. Hoši, rychlá akce, Jirko, jo? Jirko, zelený. Intercom, jo? Gasholder. Měnili jsme ji hnedka na začátku dun prostě, ale zvládli jsme to za 4 minuty nějaký drobný, takže to bylo všechno v cajku. Slyšeli jsme, že jsi zase prohrál. V čem? Ve stavění stanu. Tak já ti pošlu video. Ve stavění stanu jsem možná prohrál, ale v balení stanu jsem určitě vyhrál. A pane Loprice, jak to jde dneska po ránu s tím stanem? Dobrý? Závodí se vždycky jenom, když se stan staví. Jo, jo. A ještě když ti pomáhá rodina, jo, tě tu Valtru, ty vole, Já jestli si dobře vzpomínám, tak pan Lupraj si mě natáčel, když jsem ten stan skládal, ne? Když jsem ho stavěl. Ne. Ahoj všem, zdravím vás z cíle čtvrté etapy, která opět ukázala, jaký Dakar umí být. A my jsme jeli první pasáž vlastně na špici, tak jsme si dneska po dlouhodobě užívali 10-minutový rozestup mezi kategoriemi. 150 metrů levá, 70 stupňů. 100 metrů levá, 70 stupňů. Dali jsme jeden waypoint a musím vyzdvihnout Jardu Valtra,
že jsme ho našli, protože v těch pasážích to nebylo jednoduché, ne všichni ho našli. Jarno, ale nikdo tu nejel, ne, jsem si jistý, my musíme dolů do toho kanionu, fakt. Přeskočil nás tam Kasterén a pak zase začala honička v prachu až do další neutralizace. Za 300 metrů levá doprava přes horizont, pozor, danger, jedna nalevo i napravo díry. Když jsme měli Kasterena na dohle, tak jsme si ho hlídali, tak se nám vlastně separovala pneumatika. Nebyl to defekt takový, ale separovala se tak, že nebylo možné. Pro jistotu jsme to prostě vyměnili v těch dunách a tady bych chtěl zase vyzdvihnout celou posádku a Jirku. Skvěle fungoval dneska Jarda taky, prostě mákli jsme a za 4,5 minuty jsme po tak těžké etapě ještě vlastně téměř ve finiši udělali výměnu pneumatiky za 4,5 minuty v dunách, což je vždycky těžší, takže super dneska atmosféra v posádce a skvělý výsledek a víc takových dnů. Czech Republic, Aleš Loprais and compatriot Jaroslav Walter Jr. and Yuri Strauss joining us now on stage indeed for Insta4X Loprais Braga with a 3:15 lead over defending champion Janusz van Kasteren, Darek Rodewald and Marcel Snyders of Bass Machinery, DeRoy FPT. So gentlemen, welcome on stage here. First of all, the powerful handshake and hug there with Dakar director David Castera. The congratulations that are in order for the leaders of the general classification at the end of stage number three into Al Salamiya. And of course the beautiful and heavy medals for the Dakar rally. Gentlemen, maybe a quick reaction here. Obviously leading the way after stage number three. It was a very taxing stage, wasn't it? Hello everybody, yeah, it was quite juicy stage, nice dunes, terrible stones, sometimes we love it, sometimes we hate it, as the Dakar should be. The way the Dakar should be. Gentlemen, let's get a picture before we let you go. First they sign, of course. First you sign your name. Gentlemen, a picture please before you guys vacate the stage at the end of this ceremony to get it dedicated to stage.